my se teď už dostáváme na start závodu, který nás nesmírně zajímá a ve kterém leží jedna velká česká medailová naděje zásluhou Zuzany Hejnové, která prošla suverénně přes rozběh semifinále až sem do boje o titul mistryně světa. Je tady jako obhájkyně titulu a má šanci navázat na to svoje úžasné moskevské vítězství. Zuzana Hejnová poběží dráze číslo 5. Její soupeřky jsou také připraveny, ale Zuzana zatím ukazovala asi nejsilnější formu ze všech. Tohle je nejrychlejší žena sezony, Šermín Littlová, výstřední Američanka, která vždy běží s ozdobou na čelence, aby na sebe upozornila. Na mistrovství se jí ale zatím tolik nedařilo, chybí mezinárodní zkušenosti. Ten rychlý čas padl na univerzitním šampionátu 53,74. Tohle je Ailey Childová, mistryně Evropy z roku 2014, ze sezóny, kterou Zuzana Hejnová prakticky celou vynechala kvůli zraněním. Ailey Childová se také postupem času zlepšuje a vylepšuje svůj výkonnost směrem k finále. Tohle je jedna z hlavních hrozeb pro českou reprezentantku. Sara Petersenová se zlepšila už na 53,99 a v Paříži prohrála se Zuzanou Hejnovou pouze těsně. A tady už je česká rekordmanka, která se vracela letos po 9,5 měsících ke své hlavní trati a znovu se vrátila před mistrovstvím světa na vítěznou formu. Vyhrála na diamantové lize, vyhrála semifinále v nejrychlejším čase. Věřme, že se vzpomínky na Moskvu znovu oživí. Tohle je další z jejich rivalek, Cassandra Tejtijová ze Spojených států. Letos druhá na americkém šampionátu právě za Littlovou. A tady je jméno, s kterým je také potřeba počítat. Kaylee Spencerová vyhrála první 3 podniky diamantové ligy, pak se ovšem zranila a od té doby nezávodila od meetingu v Oslu. Její forma je trošku s otazníkem. Do finále ale prošla. Tohle je Venda Nelová, africká šampionka z loňské sezony, semifinalistka mistrovství světa z roku 2011, žena s osobákem 54,37, chvíli také vedla světové tabulky. A ještě Jenny Fraslová, 21letá Jamajčanka, která před 2 lety získala titul juniorské mistryně světa. V semifinále si vylepšila výkon sezony. Pouze 2 ženy vyhrály tuto trať v historii mistrovství světa 2krát. Jana Rolincová a Biduanová z Maroka. Žádná z nich to ale nedokázala na 2 šampionátech po sobě. Zuzana Hejnová má tu šanci teď. Hovořila o tom, že v semifinále ještě měla rezervy, které by chtěla vybrat boj o medaile. Osobní a český rekord Zuzany Hejnové padl právě na mistrovství světa v Moskvě. A ten výkon jí stačil na zlatou medaili. Byl to běh, na který se nezapomíná a olympijský stadion ve své historii nese otisk české šampionky. Teď doufejme, že i Ptačí hnízdo bude jednou vzpomínat na výkon české závodnice. Zuzana Hejnová jako největší favoritka běhu na 400 metrů s překážkami. Všechna pozornost na 5. dráhu, na Zuzanu Hejnovou, která má před sebou Tejtijovou, má před sebou také Kaylee Spencerovou a už jde přes první překážku. Zuzana Hejnová si zatím pochvalovala rytmus, který tady předváděla v těch předchozích bězích. Zatím jí technika vycházela skvělá. Zuzana Hejnová běží výborně také v tom finálovém závodě. Tejtijová společně s ní také. Naopak Spencerová trošku zaostává. Dobře běží také Childová. Zuzana Hejnová teď už v zatáčce, to je její parádní disciplína. Zuzana Hejnová útočí na Američanku a už stahuje ten náskok, který měla Američanka. Zuzana Hejnová v náběhu do cílové rovinky na první pozici. Česká reprezentantka útočí na titul mistryně světa, ještě 2 bariéry jsou před ní a Zuzana Hejnová naprosto suverénní. Zuzana Hejnová v Pekingu útočí na titul mistryně světa, světová šampionka z Moskvy a teď také světová šampionka Číny 53,50. Tak to je návrat královny jako hrom. Zuzana Hejnová to dokázala, Zuzana Hejnová se vrátila po sezóně plné zranění, plné beznaděje
a je znovu světovou šampionkou, stejně tak jako v Moskvě, stejně tak i dnes v Ptačím hnízdě. Ta jízda, kterou zahájila v letošní sezóně, končí úžasným vítězstvím, při kterém rozdrtila celou konkurenci. Druhá Šermín Littlová, 53-94, bere stříbro. Bronz bere Cassandra Tejtyová, další z Američanek. Ale nejrychlejší ženou už není tato dívka. Zuzana Hejnová totiž ten nejrychlejší čas předvedla právě v závodě, který přinesl další zlaté potěšení, historický zápis pro českou atletiku na olympijském stadionu. V roce 2008 tady Zuzana Hejnová startovala ve finále na olympijských hrách a tehdy vybojovala 7. místo. Byla to šťastná sedmička, ale vítězství přišla později. První velký triumf právě před 2 lety v Moskvě a teď nádherné zopakování toho vítězného finiše. Šermín Littlová porazila Cassandru Tejtyovou v tom finiši 53-94. Bude se těšit ze své první velké medaile, byl to tady pro ní první šampionát. Cassandra Tejtyová společně s ní, ale česká radost tryská směrem z Číny do České republiky zásluhu Zuzany Hejnové, která tady neudělala jedinou chybu. Postupně vylepšovala své představení, ať už v rozběhu, ať už v semifinále a stejně tak i v tom klíčovém posledním závodě tady na světovém šampionátu.